Jo, poslyšte příběh o Pišlovým Žikovi, co má své rodné Irsko rád. Vyskočí z vesela, nemá žádné obavy, když na zem spadne, začne se smát. Pišla Ferny Molly a to na žádnou legraci neskazí. A jejich bezva dobrodružství jen slabší povahy porazí. Tak ve světě fantazie Pišla je král a než mine okamžik, zase má průšvih, vždyť si jen hrál, ale bezva má kámoše Pišla Mžik. Když se mu zablízkne v očích, to znamená, že má skvělý nový plán. Tak si usmívej, jestli si očích, že veselý klupáren Pišla je pán. Pišla Ferny Molly a to na žádnou legraci neskazí. A jejich bezva dobrodružství jen slabší povahy porazí. Tak ve světě fantazie Pišla je král a než mine okamžik, zase má průšvih, vždyť si jen hrál, ale bezva má kámoše Pišla Mžik. Příhody Pišly Mžika. Ne, půjdete ven a všichni. Ale mami, to nebyla. Už jsem byl skoro na 8. úrovni. To nebyl. A stejně jsem byl na řadě já. Ne, potřebujete čerstvý vzduch a pohyb. Vždyť už celé dopoledne sedíte u videoher. A můžeme si pustit telku? Nebo DVDčko? Ne. Ale mami, tak co tady máme dělat? Podívejme se. No tak, mami. Tady je máš, tati. Hodně štěstí. A je pryč. Jdeme dovnitř. Můžeme to dohrát. A pustíme si telku. Jo. Já si beru ovladač. To určitě. I jo, je zamčeno. Koukněte. Je. To je klíč? Dědo. Pozor, hlásím, že vidím tři bandity na 12 dědo! Hodinách. Přepíná. Prosím. Tak, co to děláš, dědo? Jo, teda. Podvozek už není co býval, když jsem létal na farmě Ralů. Tehdy jsem měl totiž velice dobré letadlo. Byl to divoký tygr typ XKG-57. Hlásí se pilot Pišla. Kontrola byla ukončena. Všechno je bez problémů. Rozumím, chápu. Konec a začátek, dolů a nahoru. Letíme. Hotovo, šup! Pilote Pišlo! Můžu být pozemní kontrola? V letadle mi bude nejspíš špatně. Tak, skrč se, kontrolo. Motor ti totiž startuje přímo za ocáskem. Je! Kde? Co je tohle za trávu? Je úplně bez chuti. No hrůza. Chce to sůl a trošičku oregana. Hele, zůstat tady je špatný nápad. A víte co? Jasně, že ne. Tak pojďte za mnou. Tyhle děcka pořád baštěj. Vždycky mají nějakou dobrotu. A určitě ji nevytahujou zubama ze země. Dveře! Nedali byste si třeba kousek jablečného koláče? Držte si klobouky, kámové. Náš expres stojí na první koleji. Hele, to bylo dobrý. To zbyl ty Birny? Jak dostal ty kopítka do pusy? Páni. Mami, víš co?
Já bych klidně snědl ten koláč celý i s talířem. Tenhle bych měl asi taky ochutnat, jestli je taky tak dobrý, jako byl tady tenhle ten. Oh, ty jeden malý hladovče. Ten bude k večeři. Ale já už chci večeřet. Jen vydrž, dočkáš se. Ne. No tak, Dono, já se chtěl jen podívat. A dívat se snad můžeme, ne? Maminka říkala, že je k večeři. A do večeře je ještě daleko a... Jen podívat. No, tak jo. Ale hlavně neolizovat. Můj nos, který je o moc větší než tvůj, cítí, že v tom koláči není asi dost cukru. Ale mě voní dobře. Ale co když se maminka nějak spletla a nedala tam dost cukru? To by byla přece hrůza. Ta by se ale styděla. Jistě by si řekla, lidičky, už se nikdy lidem nepodívám zpříma do očí. Dala jsem málo cukru do svého koláče. A proto ho musím ochutnat. Jenom pro jistotu. No, tak možná bych mohl přidat i svůj názor. Je to tak, Pižlo. Byla by ostuda, kdyby koláč tvé maminky nesplnil normu. Že si toho tvoje maminka nevšimne, Pižlo? Jen když se podívá. Ale ne! Co jsme to provedli? Co jsme to udělali? To je ale malér! To je malér! A je to všechno tvoje vina, Pižlo! A teď budeme mít velikej průšvih! Já už stejně musím jít domů, musím se vykoupat a tak. Hele, nespěchej, Ferny. Přijdeš o zábavu. O zábavu? Ale Pižlo, až se tvoje mamka vrátí, budeme mít pěkný... Najde pěkný, veliký, ještě horký koláč. Co to tady zase meleš, Pižlo? Vždyť jsme ho právě snědli. A proto upečeme jiný. My upečeme jiný? Jak? Je to tak těžké. Potřebujeme jen jablka a pár věcí. Jdeme! Hele! Pižlo, počkej na mě, já vím, kde rostou báječná jablka. Níž, níž, to je ono, držte. A rajská hudba pro můj nos. Svatý chomáčky, oni už tu náplň vymlsali. A nenechali tam ani vzoreček. Nahoru, stádo. Chci mít koláč a ty děcka jsou moje stravenka. Neřekli byste Fluffymu, aby se tolik nepřibližoval k převodům? Jsou ty nejlepší jabka na světě. Co říkáte? Nedohodneme se na tom, že druhá nejlepší na světě?
Hele, tenhle sad znám. Můj strejda říkal, že tu někde žijí víly a že je celý sad chráněn před různými vetřelci krutou a tajemnou nestvůrou. Je prý veliká, hodně chlupatá a taky strašlivě mručí. A její dech pálí jako oheň. Máš pravdu, Ferny. Tenhle strom vypadá vážně skvěle. Už to, skoro. Mám. Páni Ferny, skáču přece já. Tak proč tak funíš? Mručíš? A kdy ses začal holit? Musela by být větší a ukrutnější a taky silnější, aby ty jabka uchránila. Vidíte? Správně. Správně. Já myslím, že zůstanu tady a pohlídám Molly. Je ještě příliš malá na boj s nestvůrami. Ale to není nestvůra, je to jenom starý kozel. Je to starý ošklivý kozel. Takže zůstanu tady, aby se ti nic nestalo. Dobře, Ferny. A... Že jsem tu s tebou zůstala, viď, Molly? Jasně. To je práce pro celou partu. Ale... Snad se nebojíš, Dono? Bát se? Já? Já a bát? Bát se? Bojím se. Jo, děravé ruce. Pardon. Počkej, jedno, počkej! Chceš říct, že vás ten kozel všechny tři vykopl do vzduchu? A v té kozlí masce? Hoši, vypadám snad jako někdo, kdo by si takové věci vymýšlel. A bolel vás zadek? Ještě dneska sem tam cítím silné loupnutí v zádech. Měli jste dost jablek na ten koláč, dědečku? Jo, jistě, to jsme měli. Neříkám, že to bylo lehké. Ale za tu námahu to stálo. To je prima, už máme jablíčka. Tak jdeme a upečeme nový koláč, než nás ten kozel doběhne. Jdeme! Hele! Nazdar, fešáku. Máš rád jabka? Jedz je někde v koláči. Měl bys trochu drobky ve fousech, ale na to by stačil hřebínek a byli by pryč. Jasně, máš práci. Máš kozí práci, co? Jasně.
Žádná kozí práce přece není. Nezlob se. Ještě než odejdu, vezmu si sebou pár tvých jablek. Určitě ti to nevadí. Co říkáš? No teda, páni, to je tak dobrý, to je fakt dobrý. Můj jazyk teď pořádá v puse oslavu. To je vůně, to je příchuť, to je ale šmakozní. Vrátili jsme se s těmi jablíčky zpátky domů. Maminka vyrazila do města na nákup, takže jsme měli celou kuchyň pro sebe. Takže, jablka máme. Potřebujeme vajíčka, mléko a taky trochu cukru. A mouku. Dano, přines vajíčka. Potřebujeme mouku. Ferny, dojdi pro mléko. Jo, jasně, mléko. A já přinesu mouku. Dobře, Molly. Dojdi radši s Ferným pro mléko. Já najdu cukr. A pak se tady sejdeme. Mamka si určitě vůbec nevšimne, že jí chybí trochu cukru. A tady je to. Cukr. Ne. Pižlo? Nesu vajíčka. Máme i mlíko. Máš ten cukr, Pižlo? Pižlo? Tak. Tohle jste teda zvládli. Teď máme všechno, co potřebujeme. Cukr? Jo, kbelík. To je mléko, Ferny. A vajíčka. A mouka. Fajn. A ještě jablíčka. Dobrý den, kozle. Nejdeš si náhodou pro tahle jablíčka? Pane jo, Pižlo, přihladí máma. Já, co budeme dělat? O, tvoje mamka se bude moc a moc zlobit. Plán B. Molly, teď běž mamku rychle ven zabavit. My budeme uklízet jako kapitán čistič a čistící brigáda na den největšího čištění. Tak jo, Pižlo. Já, mami, ty ses vrátila? Ale no jistě, bydlím tu, co pak to nevíš? Jsem tak ráda, že jsi doma. A já ti řeknu abecedu. Ale teďka ne, zlato. Mám práci. A, B, C, D, Ž a I. To nám chvilku vydrží. Honem. Molly ji věčně venku neudrží. Oho, Molly, pust mě. Podívejte se na to. Fuj. Pust mě. Molly, no tak. V, J a T, Y, zbytek možná spolkl slon. A, Pižlo! Ten koláč! Jo, Pižlo, ty jsi genius. Já umím píct parádní koláče. Ještě ho ozdobím. Tak, jablečný koláč a la Pižla. Perfektní. S, R, M, N, O a... Musím jít rychle uklidit nákupy. Ale můj nápad to nebyl. Thank you.
Oh. Co pak to je? Oh, Ferny, měl bys víc chodit na sluníčko. Se strašně bledý, hochu. Ale všichni tři jste nějak... Víte, co myslím? Že vám prospěje kus mého skvělého koláče. Ale teda, no, můžeme si ho dát radši až k večeři? Co říkáš? Trvám na tom. Zasloužíte si ho. Ten koláč byl příšerný, byl skoro jako lepidlo na papír. Ale víte co? Snědli jsme ho až do posledního sousta. Fuj! Jen na to pomyslím a žaludek mi dělá kotrmelce. Je fuj! Ano, bylo to fuj. Ale my si ten den užili s kozou a... Celý den jsme ani jednou nezapnuli video od rána až do koláče. Páni, to je úžasný. Jak jste to vydrželi? Máma jede! Videohry! Já si pustím télku! Moment, počkejte. Asi půjdu s vámi domů a taky si zahraju videohru. No teda... Snad nemáte strach, že děda Pižla je už na 10. úrovni a vy se nemůžete odlepit ze třetí, co? Mohl bych vám dát pár dobrých rad. Tak já? Skvělý! Já jdu první! Ty ne, děda! Co hrajem? Na českém znění spolupracovali Jan Maxián, Radka Stupková, Libor Terš, Bohuslav Kalva, Radka Malá, Pavel Tesař, Nikola Votočková, Hedvika Humlíčková, Magda Lancmanová, Helena Bendová, Jaroslav Kosán a Alan Pávek. Pro Minimax vyrobila Digimedia v roce 2005.